Tak jedem, jak s tureckým medem. Teď uděláme LCDčko, to je rychlovka, to je 20 minut, půl hodiny. Ale udělám to taky jako samostatné video, ať to odpovídá těm kapitolám v návodu. Takže budeme potřebovat tištěné díly na LCD, kde máme rámeček. Zase očíhneme, jak je to vytištěné, z PET, a ne z PLA, jak jsem vás nedávno mystifikoval. Ne, že by vás to mělo nějak extrémně rozrušovat, z čeho je to vytištěné. No je to jedno, pokud vám to nepraskne. Tak, protože PET se prostě tak dobře jako PLA nelepí, ale zase všechno má své výhody a nevýhody. Tak, pak jsou tu dvě konzolky, na kterých LCDčku bude dřet, a knob, jak říkají, a pod slovem knob se myslí prostě tady ten otočný ovladač, knoflík. Ten přijde sem. A sem pak přijdou matky, ty se podle návodu tam mají dát v nějaké pozdější fázi. Já je tam dám asi hned, protože když ty díry nebudou dokonale sedět, tak s nás se mi to tam bude teď čistit ty díry a ramplovat tam něčím, než když už to pak budu mít nasunuté na desce. A deska s displejem je tady. Jste nás dovnitř. Tak a tam by mělo být i spojovací toto. Šroubky a matičky, ty hranaté čtverečky, jo. Je raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ano, šest šroubků, čtyři matičky. Tak a paměťová karta, 8GB. Líbí se mi, že se do toho dopruší, že se strká velká karta. Do Felixe i do CR10 se strká microSD a není to prostě tak pohodlné, když někde pod mě, tam pod tiskárnou, nebo pod mě prostě pohmatu, když chcete zastrčit kartu, tak to není tak pohodlné, když to velkou prostě se s nás trafí. Taková maličkost, ale potěší. Opět jedná se o elektroniku, takže se uzemníme sáhnutím na něco kovového. Tak, jsou tu dva kabely, které přijdou zastrčit do dvou konektorů. A myslím, že tady už jsou dokonce zastrčené, jo. EXP1, EXP2, EXP1, EXP2. Já už je tu mám zastrčené. Zdá se, že přes takové jako naprosto zřejmé vysvětlení, že kabel s jednou čárou se strčí do EXP1 a kabel s dvouma čárami se strčí do EXP2, tak zřejmě i to někomu občas udělá problém, takže zase byste ty kabely měly vytažené, tak jenom jako pro jistotu, jo. Je to 10 pin, 2x5 pinů, nahoře je zobáček, zobáček patří do vybrání, jo. A kabel s jednou čárou do EXP1, kabel s dvouma čarama EXP2, jo, no. Máme ten displejíček. Držáčky LCD displeje v krabičce nebo konzolky, nebo jak to říct, jsou dva. Jeden nemá tady tohle, takhle to řeknu. Jeden má navíc tady takový ten boční část, jo, prostě. To patří na stranu s LCD displejem, jo. Když si vezmu tu desku, tím slotem na paměťovou kartu vpravo, tak tam patří ta část s tou boční ploškou, jo. Takhle se to tam prostě nějak nasune a na druhou stranu se takhle nasune ta druhá část, jo. To já si to takhle zkusím, jestli je to průchozí, jo, dobrý, je to průchozí, ale sundám to a už teď si tam, jak jsem říkal, zkusím dát ty matky, které budu později potřebovat,
protože víme, jak to někdy s tou průchodností těch dílů je. A jo, ale tady to vypadá dobře. Tady to vypadá dobře. Jsem to zakřikl, tady to jde teda. Ale jo, dobrý. Tak. Zkouška kanálem, teda šroubkem. Jo. Takhle je tam dost volně, ale nemusím mít strach, že mi vypadne. A tenhle jde tak akorát. Tak. OK. No, dále trošku potáhnout, ale už je to dobrý. OK, tak můžu si to tam teda nasadit. Tohle si sloupnu za chvilku. To je to nejlepší, že? Takže ploška na bok displeje. Teda na bok se slotem na SD kartu. Desky s displejem. Tady tu polohu tak nějak, to si pak upravíme, jak to budeme dávat do krabičky. Jo? Čili takhle nějak bychom to měli mít. Jo? Matička nám nevypadla, to je fajn. Jo? Hlavně bacha na statickou elektřinu, jo? Teď si z toho můžeme, to záleží na vás, jo, ale já to sloupnu. Krása. Ochrannou folii z displeje, protože pak se k ní nedostaneme. A vložíme ten displej, vložíme do krabičky. Díra na vypínač, nebo na otočný kolík, volič. Tak tam překvapivě přijde volič. Teď vidím, kde bych asi měl mít ty konzolky, jo? Takže si s nimi odjedu tak, aby mi zapadla do zřetelných a zřejmých vybrání. Tak. A tady je zobáček a ten nám musí zacvaknout. Zapadnout, jo? Tak. Takhle. Teď to mám dobře. Jo? No a teď si tady dolů dám dva šroubky M3x10 a těma si to tam zajistím. Dáme. Tak si to zkontroluju, jestli mi to dobře sedí. Jo. Ty díry jsem si měl předtím protáhnout. Tak a vytáhnu ručně 2,5. OK. OK. Tak nelítá mi tam. Je to fajn. Zobáček mám zacvaklý. Jo. Výborně. Můžeme si teď na ten na tu hřídelku toho enkodéru, toho voliče, nasadit tu pajdu, tu pacičku, tlačítko. Tady na poloze tohle není potenciometr od do, jo, nezáleží, protože ono se to otáčí kolem dokola, jo, takže si to namáčněte jakkoliv. Ono to tam nějak extrémně jako pevně nedrží, jo, ale samo to nespadne. Jo, a na funkci živočicháře nebo rostlináře to nemá vliv. Tak, teď si to namontujeme na tiskárnu.
Ale důležitá věc, zmíněná i v návodu. Co si vzpomínáte, tak v jednom z předešlých dílů jsem mluvil o gumových nožičkách, které tam můžete, ale nemusíte mít. A jak je správně poznamené v návodu, teď by bylo dobré je tam nasadit, pokud je tam nemáme, protože nám tu tiskárnu tím pádem zvednou od stolu a nebude hrozit, že nám tiskárna bude ležet na displej. Že když tam ty nožičky nejsou, tak tiskárna se vepředu opírá o ten displej. To prostě součást toho rámu se to pak stane, jo. No, prostě si tam ty nožičky dejme, jo. Takhle. Jednoduše se tam jako když natočí. Nic složitého. Nasadíte zahranu, zatočíte, ono to zapadne. Naštelujete si to tam, kam je libo. Tak, poslední. Tak, dáme si tu tiskárnu k sobě. Nápisem průša k sobě, jo. Jo. Tak jo. A tady jsou 4 dírky a tam přijde přichytit takhle ten displej. Jo? Žádná matička mi nevypadla, fajn. Na to budou sloužit 4 šroubky M3x10, které budeme šroubovat prostě zevnitř. Takže já si to chytím. No, tam se asi s elektrickým šrubovákem nedostanu. Nedostanu? Dostanu. No, prostě 4 šroubky, žádná raketová věda. Dokonce i poslední, protože když šroubujete víc šroubků, tak vždycky ten poslední nejde. A tenhle zrovna na potvoru jde. Tak, ještě jeden. Tak, dotáhneme růčo. Zase imbus 2,5. Stačí trošku prostě na zjemnocitem. Drží nám to jenom displej, nic víc. Tak. Tak. No. To byla brnkačka, že? To ani nestálo za řeč. Tak jo, za to si zasloužím jenom 2 gumové medvídky. Aha, Nina mi chodí na gumové medvídky. Dcera mi chodí na gumové medvídky, to jsou lidi, co? Nestaví a baští medvídky. Tak jo. Zatím čau. Příště topná podložka. To bude trošku pracnější, ale moc ne.